Ahoj děti, dnes nás čeká strana 14 a začneme prvním cvičením. Vy si prosím přečtěte zadání, chvilku počkám. Je zde napsáno. Na číselné ose vyznač požadovaná čísla a popiš je. Tak ten první úkol uděláme společně. Vyznač dvě libovolná čísla, která jsou větší než 20. Tak mám to vyznačit na téhle té ose, ale ta je označena jenom nulou a stovkou. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Takže každá čárka je dva, 10, takže po 10. Takže tady si můžu vyznačit takhle 20, ale to ještě není to libovolné číslo. A všechna čísla, která jsou vpravo od 20, jsou větší než 20. Tak a teďka budu hledat ta dvě libovolná čísla. No, mám asi dvě možnosti. Buď tu lehčí, že si vyberu už předoznačená ty desítky, takže to můžu využít. 30, 40, třeba tady 50. No, a nebo náročnější, že mezi těmi desítkami jsou ještě další čísla. Takže tady, kdyby bylo 60, tady 70, tak tady uprostřed by bylo 65, a 64, 63, 62 a těsně za 60 by byla 61. Tak, to jsou dvě mnou vybraná libovolná čísla, jaké je tady řešení. Tak tady si vybrali 36, no, těsně za polovinou a 71. Dobře, takže vy si zvolte svoje dvě libovolná čísla, která musí být větší než 20. No a až to budete mít hotové, tak se podívejte ještě na další číselnou osu. Tak v tuto chvíli přerušte video, vyřešte zadané úkoly, no a za chvíli se ještě podíváme společně na tuhletu osu. Výborně. Tak, první osa hotová, druhá osa. Připomeneme zadání. Vyznač dvě libovolná čísla, která jsou, pozor, menší než 60. Takže kde máme tu 60? 10, 20, 30, 40, 50 tady. A všechna čísla, která jsou vlevo od 60, tak jsou menší. Tak 60 ještě není hledané číslo, tak já mám opět dvě možnosti. Buď využít označená 10, a nebo se trošku potrápit. 20, 30, a tady těsně před 40 bude takhle 39. Tak podívám se ještě na řešení, co tady je. Hele, 29, těsně prošet 30 a 43. No, tady by bylo 45. 40. Jo, to odhadli dobře. Tak fajn, jak se vám to dařilo? Já si myslím, že to máte správně, protože těch správných řešení je v tom cvičení opravdu mnoho.